Zdravím dalšího dílu a dneska pokročíme. Nejdřív vám ukážu na mapce, kam se vydáme. Tak, musíme se vrátit zpět do Cerulean City a dostat se do Celadonu, kde je čtvrtý stadion. No a tam se musíme dostat takhle oklikou přes Rock Tunnel a Lavender Town pak takhle. A jak to nebudem zdržovat. A jdeme na to. No, jsme tady. Je to zase tu na trenéru, takže to na urychlování. No jo, přesně tak, tunel je temný, takže na to potřebujeme flash. A teď to něco jsem sebral. Aerial Ace, takový lítací útok docela dobrý. Meshop, Onyx, a dobrý nový level. Ankyo jdu trénovat. Ano, jsou furt Digletta, nevím proč. Jo, protože jsem se ho chytil jako posledního. Tak. Kinový level? Jo, máme tu vývoj další. Konečně. A Monkey se nám vyvíjí. Do Primeapa. Což je finální stádium. A ještě se naučí Rage. No ale... Ale jo, tak dáme pryč Focus Energy. Tak, nějaký nový Pokémoni. Asi ne. Nevadí, postoupíme dál. Něco je? Aha. Řekli jste, že mám víc vysvětlovat předměty, co beru. Takže Burn Heal léčí popálení. Jo, tudy. Zase brouci. Medonat. Zase otrávil. Dobrá. Slovní hříčka. Tak to změníme na Drouzího, ten potřebuje ještě vytrénovat taky. Kenc, akorát co se hodí. Nechci změnit. A je to. A tady už jsem se vlastně díval, to je stejná cesta, takže tam nic není. Tak. A ještě tato ženská. A máme to, ano, musel jsem to urychlovat, nebo to asi trvalo dlouho. Tak tady potom po vodě se dostaneme do elektrárny. A tady myslím, že se dá taky chytit nový Pokémon, no hele, Voltorb. Což se hodí.
A že by ještě nějaký? Magnemite by mohl. By se hodilo, že bych nemusel ani moc dlouho čekat a mohl bych ho hned začít trénovat. Asi ne, asi bude až v elektrárně. Kam se dostaneme až za dlouho, no nevadí. Poslední soupeřka venku. Tak. No, tak využijeme tady Pokécentra na uzdravení. Jo, Nugget to jenom se prodává, jasný. Zase ten? Profesorovo, ten, no jasný. 20, jo, to už mám. Everstone, no, tak ničemu. To je kámen, co zabraňuje evoluci, takže to je úplně na nic. Tak jako může se to hodit, ale já to nepotřebuju. Tak, dáme pryč. Vigleta, a teď doufám, že ten Bellsprout se dokáže naučit i Flash. Jo, dobrý. Jo, něco. Třeba Growth dám pryč. No je to. Tak, skvělý. Takže teď můžeme v pohodě dovnitř. Skalnatý tunel. No je tu takhle hnusná tma. A když použijem flash. Hned je to lepší. A tohle tunel je jednosměrná cesta. Tady se nedá zabloudit nikde. Prostě půjdem furt za nosem. Repel odpůzuje dílky Pokémony. Cubone. To jsou Volk. Nechci teďko chytat nikoho. A mečopa to ještě nemám, tak dobře. Jo. Ano, i level bych se mohl trénovat. Jo, další vývoj, no super dneska. Já myslím, že se vyvinul až tak na 30 a on už na 26. No. A máme hypna. To je dobře. Tak ho uzdravíme. Potion. Ještě jeden. Tak. Wow. Šutry k ničemu zatím. Aha. A vidět, že to něco bude. Revivé. Se bude možná hodit tady. Confusion. Confusion. Tak vidíte, úplně jednosměrná cesta, nedá se nikam jít jenom. Vlastně furt po cestě až na konec. No, tak zase tak dobrý techniky nemáš. Jenom Geodude. Tak a trochu to zase změníme. Krása na Primeape. Takový zápas navíc, co bych nemusel vůbec absolvovat, ale už jsme tady a teď si ji prolezem. Tak. No a ještě teda porazíme tohle. Thank you.
Onyxel se tu dá chytit. No tady, ale ten zrovna chytit nepůjde. No, to jsme zjistili taky, že Snorlax nás nepustil dál. Escape rope. No, tady uprostřed jeskyně to skončíme a příště bychom jim měli co dodělat. Tak zatím čau.